Slabičově proběhl premiérový ročník letního fotbalového turnaje. Kafe Bar Eldorada pořádá dneska první ročník turnaje v Malé Kopané, takzvané letního turnaje, je to putovní pohár, vlastně Kafe Bar Eldorada, to znamená manželů Pikových. Za podpory obce zorganizovali místní manželé tuto sportovní aktivitu a doufají, že si získá své fanoušky. Na dnešním turnaji jsou celkem 4 mužstva, je to pro nás trošičku zklamání, protože jsme měli přihlášených 8, ale tím, že jsou ty letní měsíce, tak některé odřekli, ale tak tím, že to je první ročník, tak doufáme, že se z toho stane taková tradice a v dalších letech bude více manšaftů. Místní i okolní nadšenci fotbalu vydali ze sebe i v takovémto parném dni nejlepší výkony. Kromě chlebičovského mužstva je tady mužstvo z Malých Hoštic, na půlu je tady mužstvo z Hněvošic a potom je ještě tady takové jedno míchané mužstvo, kde jsou tady hráči z Opavy, takže já si myslím, že úroveň je dobrá, hraje se systémem každý s každým, dvakrát 10 minut, vítězem se stává ten, kdo získává nejvíce bodů. Pro vítězná družstva byly připraveny poháry. Hodnotili se také výkony jednotlivců. Každé mužstvo obdrží hodnotnou cenu, první 3 obdrží poháry, vítězné mužstvo obdrží putovní pohár, samozřejmě i nějaké věcné ceny od obce Chlebičov obdrží nejlepší hráč, brankář i střelec, takže já děkuji všem partnerům, kteří a sponzorům, kteří nám pomohli s tímto a samozřejmě děkuji i divákům, že dneska v tomto parném odpolední přišli a že fandí. Dejte mladým lidem sportoviště nebo udělejte jim nějakou zábavu, ať nesedí u počítačů, ať jdou ven. Zdravý pohyb je pro ty mladé lidi nejlepší, co může být. Já jsem opravdu hrdý na to, že tu přijedou kluci z okolí, zahrát si, večer si posedí, popovídají a je to úplně jiná atmosféra a každý je takový přátelštější, než když sedí doma a odcizujou se, tak já to jenom vítám. Myslím, že jsme si zpříjemnili takové červencové pozdní páteční odpoledne, takže fajn. Jo. Všem děkuju, kdo se na tom podíleli. Z Chlebičova Lenka Racko.